Čauky, moje jméno je Vipertas u dalšího videa. Já vím, po dlouhé době už nevyšlo video, ale dneska teda doufám, že už budu vycházet častěji. Pokud se vám tohle video bude líbit, můžete hodit like. A dneska se tu přivítáme ke hře League of Stickman. Nikdy jsem to nehrál, takže uvidíme, jak nám to půjde. Hustý. Tak začneme, no. Select, nevím, co to je, Select Hero asi. Já jsem to nikdy nehrál, takže uvidím, jak mi to půjde. Já doufám, že dobře. Tak jo, takhle půjdem, tak. Tady, nechte mě, hoši. Ne, co to? Jo. Takže tak a tak, zabili jsme je. Je to divná hra, ale líbí se mi to, jo. Grafiky to má pěkný, jakože jak se to fakt říkalo. Jsem mu sekl hlavu. Ne, nech mě. Bum, tě zabiju. Tak jo, pár to je. To jsem to rozdrtil. Tak jo, a dá se skákat? Tak jo, super. A zabít všechno zabít. Krása. Penízky, všechno. Ne, pomoc! Ne, co to je za nestvůry? Ne, fuj. Zlej. Dobře, jo. Tak rozsekat všechno, ne. Tak jo, zabijeme tady toho. Super. Boom. A co je tady toto? Kroso, XP. A teďka. Co to? Ne, au. Pomoc. A ne. Haha. Jdu pryč. Pomoc. Už to zabiju, Ježíš. Já jsem to zabil. To byl boss. A vyhráli jsme. Tak tohle byla první arena, takže jdeme na další asi, no já nevím. Takže moc mi to nešlo, jak už jsme tady mohli vidět. Ne. Pojď se. Jo. Ale už vím, jak se to hraje. Quilted armor. Krása. To jsme se zasmáli. To je super. Ty smrade, pojď sem. Takže ho zabijem. Všechny zabijem. Jo, zabijem to všechno. Tak. Si poberem penízky. A jdeme. Ježíš. Tady objevuje. Boom. Krásně a boom. Taková jedna rána, my jsme to tak dali pěkně. To jsme zabili hodně jich. A Quilted armor. Ne, toho nesnáším přímo. Ten boss je horší, ale to je fakt. Nebo si tohle ten boss. A boom, zabijem ho. Tady toho taky zabijem. Všechno zabijem. A jako, že by... Tak jo, pojď zabít. Boom. To už je konec arény, jo? Jdeme. Teď pozbíráme ty peníze. Proč tohle? Aha! Takže equip a co teď? My to máme! Hustý. Tak, a to je vše? Tak jo. Co je toto? Krásná hra teda. Musím říct pěkný. Jakože tady se mi určitě portnou, no, já jsem to říkal. Proto jsem smradí. Ne, co do mě biješ, ty? To je takový divný. Za 17 sekund.
a tornádo. Super. Ne, ty na mě útočit nebudeš, ani náhodou. Tohle byl dobrý útok, když je naženete k sobě a bum. Jednou ránu 2, super. Jakože abych jich mohl dát víc tady tímhle tornádem, že? A to jsou víc ran. Bum, je dole. To už dodělám. Máme výhodu, protože máme ten armor a tady tíhle mě budou furt otravovat. A tak doděláme ho. To je boss! To je boss, to je on. Tak jo, teď je dáme tady ty. A mu to taky ubralo opět dost. Tak, a teď jdeme tornádo na něj. Je mrtvej. Vyhráli jsme. Dělali jsme arénu 3. Zase. My jsme něco dostali. Enchant your mediocre equipment will let you kill more minions. To jsou mimoni. Enchants. Tak počkej, kolik máme money? No tak, ale oni to po nás chcou. Chcou to po nás, my to uděláme. Tak jo, uděláme poslední arénu a potom už asi ukončíme video. Jsme level 3. A třeba dneska vyjde ještě jedno. Tak, pojďte, smradi, vás dodělám. Takže za prvé, ty jdeš dolů. A počkej, já tě ještě dodělám. A tady toho dám jednou ranou, boom. A tady jsou nějaké kočičky, nebo co to je? Hej, nech mě. Ty jsi zlej, tě nemám rád. Tak počkej, já ho dodělám. Tak ho doděláme. Tak, my jsme... Na toho bossa je to hodně účinný, ale ne, zlé kočičky. Ale tak tohle se bylo asi tak 3 na jednu ránu. Možná i víc. Že to ještě není ten boss. Ne, tady ještě poznaní. Bum. Pojď. A pojď si. Smrade. Ty půjdeš dolů a ty půjdeš za chvíli taky dolů. Dobrý, je dole. Už je tady boss. Jo, to je ten zelený. Ne, to jsem já. Aha. Tak ne, ještě to poznaní. Super. Oba dva jsou dole a teď už bude boss. Pomoc! Au. Ne, to bude bolet, to bolí. To bolí. Tak jestli takhle po mně bude hitovat. Jakože fakt, to nejde. A bum, ne. A to chci zabít. To je mega boss. Bum. Money. No a teda můžeme konečně ukončit video. Takže kraviny. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, v případě odběr a čahoj!